Co jdeš dělat? Jdu si nastavit tlumiče, protože táta jezdil po silnici a to potřebuji měkčí na luku. Aha. A to znamená co? Na obou dvou tlumičích vepředu, na těle z těch malých čudlech, si je dáš podle směru hodinových ručiček, kam až to jde. A potom si podle tabulky, co máš pod sedačkou, přímo tady nastavíš, jak je chceš mít. Jo, a rozdíly tam jsou. Komfort je nejměkčí, to máš 20 kliků. Proti směru hodinových ručiček. Standard máš 15, sport 10, což je nejtvrdší potom. Takže teď uděláš co? Teď si tady naklikám po směru hodinových ručiček až na doraz, co to půjde. A potom si budu postupně odklikávat na druhou stranu měkkost tlumičů. Teď si naklikám 20 na každý pružině. Vlevo je odpružení a vpravo odskok. Takže předek máš a co potom? Teď se musím jít nastavit ještě zadní pružinu, ale to musím přes šroubovák. Tak tam skoč. Takže teď si jdu nastavit rychlost pružné spěry. A tímto malým se nastavuje pomalé zatížení spěry a tímto velkým oříškem se nastavuje rychle, s tím, že tento největší se nesmí nikdy povolovat. Tu se ještě jednou podíváme na hodnoty pro nastavení stylu jízdy. 25 na komfort na malém, na pomalém a 2,5 otočení na rychlém. Nyní si dojedeme znovu na konec, ale na rozdíl od předních tlumičů budeme začínat počítat až od prvního znatelného cvaknutí. Nyní si nástrčným klíčem dojedeme až na konec, abychom si nastavili rychlé zatížení pružiny a poté pojedeme proti směru hodinových ručiček o 2,5 otočení. Poslední, co uděláme, nastavení tlumení zadního tlumiče znovu šroubovákem. Opět zajedeme na konec a uděláme 25 kliků proti směru hodinových ručiček. No, a to je všechno. Easy.